Bratři, sestry, milovaní, co jsme se zde shromáždili v duchu a pravdě, než začneme, rád bych se pomodlil. Pomodlím se svou osobní modlitbou Pánu, neboť Pán ví, čím teď procházím, nějaké těžkosti, starosti, srdce si něčem mrmotí, než mu to předám, pak se následně pomodlím Otče náš, takže kdo chce, můžete se přidat. Drahocenný Otče nebeský Bože, ve jménu Pána Ježíše Krista, náš Spasitel, králi náš Pane Ježíši Kriste. Přicházím před tvůj trůn, Pane, když to nejsem hoden, Pane. Že ti chci poděkovat, Pane, že jsme se tady tolik lidí shromáždili, Pane, že nám dáváš víc a více lidí, Pane, kteří mají ochotné uši a srdce následovat tě, Pane, a poslouchat tvé slovo, Pane. A ti děkuji za tvou milost, že jsme živí a zdraví, Pane, že jsme dneska v této místnosti, že tě můžeme, Pane, chválit, velebit a vyseknout si slovo, které nám předáš skrze naše ústa, jakožto tvé nádoby, Pane. A ti děkuji za tu milost, Otče Bože, ve jménu Pána Ježíše Krista. Prosím, posvěť tuto nádobu, aby, Pane, byla jenom tvým hlasem, Pane. Abych, Bože, byl jenom tvým hlasem, aby to všechno bylo vedené tvým duchem svatým z té Boží moci, Pane. Neboť já jsem pouhý prach a potřebuji tě, Pane. Odevzdám se od tvý svatý rukou. Všechny své starosti, Pane, co mě tíží v srdci, Pane, všechny břemena, Pane, ty víš, čím teď procházím, Pane, co mě rmotí, ty to víš, Pane. Ty jsi všemohoucí, je to nad mé síly a to, Bože, Otče, odevzdám do tvý svatý rukou. Nebo ty jsi všemohoucí, všechno svý, všechno můžeš, Pane. A ty chceš, aby jsme ti všechno předkládali. A přijímám tvého, Pane Ježíši Kriste, nebo tě lehké a tvé břemeno nebo netíží. Děkuji ti za tvou milost, Pane. Prosím na tomto místě, uzdrav, Pane, toho člověka, Pane, když si prochází nemocí, Pane. Uzdrav jeho orgány, Pane, aby, Pane, se postavil v jeho životě a bylo to pozbudilo ve víře, Pane. Kdo si něčím, Pane, prochází, Pane, pozvedni ho, Pane, to, co, Pane, je ochablet, Pane, zpřím, Pane. Aby jsme tě mohli slávit, Pane, a chválit, aby jsme měli neustále Boží zbroj, Pane. Aby jsme ji nesundávali, aby jsme v té Boží zbroji zůstávali, Pane. Aby jsme, Pane, zůstávali bdělí, nevzdávali se a modlili se, Pane. Ať je to jakkoliv těžký, Pane, ty říkáš, neboj se, já jsem s váma, já jsem s tebou. Jsem s vámi do skonání věku a já v to věřím, Pane. A tě prosím, Pane, posilni naše srdce i naší mysl, Pane. Nech jsme ochotní, Pane, kráčet s tebou dál, Pane. Nech to nevzdáváme, nech naopak po této chvíli, Pane, ještě více, Pane, toho dáme úsilí, Pane, a lásky k tobě, Pane. Veď nás a budu se modlit takto, Otče Bože. Ve jménu Pána Ježíše Krista na věky věku. Otče náš, jen si na nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá jakožto na nebi, tak jako na zemi. Dej nám každodenní náš chléb, který nám dáváš i dnes. Odpusť nám, jako jí my odpouštíme našim viníkům. Neuveď nás do pokušení, ale zbav nás a ochraň nás od čeho zlého. Na věky věku ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen. To je máme, že? V této chvále si vylejme srdce našemu Otci ve jménu Pána Ježíše Krista. Kdo si prochází nějakou těžkostí, můžete se v duchu modlit, vylejte si své srdce na oltář našeho Pánu Ježíši Kristu, neboť on je věrný, když my jsme nevěrní, on je milosrdný. A věřte, že se dneska dotkne naší srdci a že odejdeme v povzbuzení ve víře. Ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen. Nabíjám tebla zema. Mami amorilo, Jadui exormal zasňarem, Jadui exormal te hazem,
tu mocnie pozvednou. Bože, Ty moje srdce voláme, môj Bože, Ty s Tebou kráčať chcem, Ty s Tebou kráčať chcem, môj Pane Ježíši Kriste. Môj Pane Ježíši Kriste, Navirina della sepa, Varidu, Mani Agnodilo, Shaturin esorma saskare, Shaturin esorma saziarela, tu amarile ducade, mirone, per tua cama della mentira, per tua cama mentira, o Jesus. Bože, Ty naše srdce voláme, môj Bože, ja s Tebou kráčať chci, ja s Tebou žiť chci, môj Pane Ježíši Kriste. Ja nemôžu Bože oče Otca Gutku. Halleluja, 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 môj Bože, Ty s Tebou kráčať chcem, Ty s Tebou kráčať chcem, môj Pane Ježíši Kriste. Hoy tu aves cabes, abro as premantes, abironte,
Vypačal Ježíš Kristus, pojď tu amen a pro a svemate a výrobě a pro a zakana tu a jamala vypačal Ježíš Kristus, pojď tu amen a láska Pane Kosec, Míru, tu Ježíš sásťales, vypačal, pojď tu amen kabes. A láska Pane Kosec, Míru, tu Ježíš sásťales, vypačal, pojď tu amen kabes. Polož svoji ruku na nás, můj Bože, polož svoji ruku právě teď na naše srdce. S tebou kráčet chceme, máme strach, neboť věříme, že ty jsi s náma. Polož svoji ruku na nás, můj Bože, polož svoji ruku právě teď na naše srdce. S tebou kráčet chceme, máme strach, neboť věříme, že ty jsi s náma. A naše slzy se přečná, naši bolest ty uzdravíš. Já věřím, že ty nás chceš. Naše slzy se přestá, naši bolest ty uzdravíš. Já věřím, že ty nás chceš. Halleluja. A pro a zpěvate a výrobě a pro a zakana tu a čavala vypačal Ježíš Kristus, pojď tu amen a pro a zpěvate a výrobě a pro vás zakana tu a čavala vypačal Ježíš Kristus, pojď tu amen vypačal. A láska Pane Kosec, Míru, tu Ježíš sásťales, vypačal, pojď tu amen kabes.
Ako Ježíš nás ťa les, nepačám, môj tu amen ťa les. Naše slzy sečeš nám, naši bolest ty uzdravíš. Ja věřím, že ty nás nech. Haleluja, můj Bože. Haleluja, můj Bože. Já věřím, že ty nás chceš. Amen. Chcete ještě vodu nebo něco? Lebo len ty si svätý, aleluja. Uctievam ťa, Ježíš Kristus náš Pán. Lebo len ty si svätý, uctievam ťa, lebo len ty si svätý, aleluja. Uctievam ťa, Ježíš Kristus náš Pán, lebo len ty si svätý. Pozdvihujem ruky tvojej sláve, a vyznávam, že len ty si Pán, tak ako viem, si za nás trpel. Môj Pán Ježíš Kristus, pozdvihujem ruky tvojej sláve, a vyznávam, že len ty si Pán, tak ako viem, si za nás trpel. Pán Ježíši Kriste, uctievam ťa, Ježíš Kristus náš Pán, lebo len ty si svätý. Uctievam ťa, Ježíš Kristus náš Pán, lebo len ty si svätý. Svatý, svatý, svatý. Uctievam ťa, Ježíš
náš Pán, lebo len Ty si svätý. Pozvihujem ruky Tvojej sláve a vyznám, že len Ty si Pán. Tak národne si za nás trpel. Môj Pán Ježiš Kristus, halleluja. Halleluja, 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 halleluja. A díky, Pane, díky, že si všude přítomný. Môj Pane Ježiši Kriste, halleluja, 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 halleluja. A díky, Pane, díky za Tvou krev a za Tvůj kříž. Náš Pane Ježíši Kriste. Halleluja, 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 halleluja. A díky, Pane, díky, že jsi všude přítomný. Pane Ježíši Kriste. Sad aves, hay tus ángeles, cada más las demás te hallarán. Sad tus ángeles, oh Ježíš Kristus, aleluya, aleluya, amen. Ty si nás převedl
ještě jednou pálu a pojďme se o to obracet. Skoro chcete ještě vodu? Ne, vlastně ne. A to všechno? Mám s tebou? Jo? Co? Nechte otevřený dveře trošku. Nech otevřenou jedno. Můžu tam na něm. Jo, vidím. Vidíš, že mu nebude. To bude mít vlastně ještě, ale nepůjde do toho. Týden domů si to bude mít. To zase Přišla jsem do
A on čím víc jsem se modlila, já už neměla slov, jsem nevěděla, co mám, tak mi to opakovala stejné. Modlila se. Vypadl na rameno a jednou já mám nic, mi to dneska hodilo jako poškrábala. Já mluvím, že se tomu vlastně tím neříkám, že jsem se já modlila brát. Jo. A já do dneška je takový na práci. A co dělal, když jsem on vypadal. On neměl pohlídání, jako mám, ale co měl? Červený. Takže on vyvolal. Já tě vyvolal všechno. A mám smíčky, pětky. Vyvolával. Máš manželství? Jo, syn. Já jsem byla díky nám Aleluja. Bůh je dobrý. Já to vidím na iPhotu. No už bude dobrý. Už je to dobrý, ale Bohu. Chvála Pánu. On ti vytáhne tu vodu z ledničky. Jo. Jestli tam nejde. No, tak tady nějaká zmrzla. Taky vytáhni. Bratře. Jo, je tady jedna. Tak dej mi tu vodu, Honzi. Já ji Tady je, mám pěkná voda, ale to je bedliva. Taky nepedlivá voda. Já mám tady, děkuju. Ty máš? Jo. Tak. Mám tady bratře už? Počte. Jaký je taky? Můžu zavřít? Jo? Jo. Chvála Bohu. A co se s tím Bůh je dobrý, Bůh koná. Chceš malý? Bůh koná, je milosrdný, je dobrý. A proto Pán říká, tak jak věříš, tak se ti stane, ale to věřme modlitbám, věřme tomu všemu, Bůh je dobrý, on nás nenechá, on nás miluje, on je nám věrný. Chvála Pánu Ježíši Kristu, amen. Ty jsi náš král, všemocí Bůh, Spasitel Kristus. Ty jsi náš král, všemocí Bůh, Spasitel Kristus. Vzdávejme ti chválu, slávu, vyvyšujme jméno tvé, můj Pane Ježíši Kriste. Chvála ti, sláva, můj Pane. Spasitel Kristus, ty jsi náš král, všemohoucí Bůh, Spasitel Kristus. Vzdávejme ti chválu, slávu, vyvyšujme jméno tvé, Pane Ježíši Kriste. Chvála, sláva ti, můj Pane. Chvála ti, sláva, můj Pane. Ty
Spasitel Kristus, zdávejme ti chválu, slávu, vyvyšujme jméno tvé, můj Pane Ježíši Kriste. Chvála ti, sláva, můj Pane Ježíši Kriste. Chvála ti, sláva, můj Pane, vyvyšujme jméno tvé. Chvála ti, sláva, můj Pane. Ježíši Kriste, ty jsi náš král, ty jsi jediný lékař na všechny lékaře. Ty třísíš mrtvé, uzdravuješ nemocné, co je u lidí nemožné, tebe je možné, můj Bože, Otče nebeský. Ty jsi se na zemi, Otče, Bože, skrze Syna Božího. Pane Ježíši Kriste, odevzdáváme ti svoje srdce, ty jsi dobrý od chvály. Můj Pane Ježíši Kriste, já věřím, že dnes se oslaví, haleluja. Já věřím, že z nás vyvedl z každého problému, Pane Ježíši Kriste. Volám k tobě, Otče nebeský, můj Bože, můj Pane. Ty jsi se slitoval nad námi, Pane, ty jsi nás zachránil před smrtí, Pane. Ježíši Kriste, děkujeme ti, haleluja. To je hrozný, co udělají v tom šalmu, no reklamy tam dáme houby. Tam dát nějaký už. Asi 2 minuty, a si dá ještě video. Slyšel jsi to?
ještě jednou všem pokoj Boží. Nech všichni obdržíme v tuto chvíli ten pokoj Boží, který přesahuje veškeré Boží chápání, veškeré chápání lidí. A tento pokoj je dar od Boha. Tento pokoj, který teďka přijímáme, tento pokoj nás zachovává. Co to znamená, že nás zachovává? Že tento pokoj nás učí nebát se. Tento pokoj v nás dělá to, že my jdeme ze smělosti. A ta smělost je to, že my nemáme strach. Dnešní téma, co mi Pán dal na srdce, aby se s váma sdílel, je téma strach. Co to vlastně je strach? Proč vlastně takto přistupujeme někdo ke strachu? Proto naše modlitba, co bych rád Božího ducha chtěl uskutečnit teďka modlitce takto. Pane Ježíši Kriste, my přicházíme, Pane, před svatý trůn, Pane, jako jedna církev, jako tělo Kristovo. Pane Ježíši, my chceme především poděkovat za to, že jsi nás, Pane, uchoval do dnešního dne a že, Pane, si procházíme možná různými věci, Pane, ale ty víš, Pane, že neustále, Pane, třeba někdo padá, neustále někdo zlíhá a neustále někdo, Pane, se třeba i bojí. Tento strach v nás činí to, že se někdy nedokážeme posunout, Pane, a ty to víš. A já ti chci, Pane, proto poprosit o to, aby tento strach se proměnil v radost. Tato radost, aby se trvala v pokoji. A tento pokoj, Pane, aby nás neustále zachoval v Boží vůli. Pane Ježíši Kriste, já tě o to prosím, aby si, Pane, neustále očišťoval naše mysli, naše skutky, naše jednání, Pane. I když toho my nejsme někdy hodní, Pane. Tím mluvím, Pane, i za sebe a myslím, že to tak prožíváme a víme to tak určitě všichni. Že někdy, Pane, z našich úst vychází o takové věci, které nejsou vůbec hodné, aby vycházely vůbec na světlo, Pane. Neustále, Pane, si třeba něco stěžujeme, neustále máme něco dostatečné. Pane, ty to víš, Pane, že jsme lidi, Pane, že jsme nedokonalí. Prosím, Pane, žádám tě pro tvé milosrdné jméno, Pane, prosím, místa a strpení, Pane. My jsme se rozhodli, Pane, tě následovat a my tě chceme následovat, Pane. Ale potřebujeme, Pane, někdy ten čas, Pane, trošičku, aby jsme si uvědomili nějaké věci. Někdy musíme projít tím temným údolí, že na nás číhá ten strach z každé cesty, z každého křoví, na nás číhá ten strach. A skrze tento strach, Pane, my si musíme uvědomit to, že ty jsi s námi. A tento strach se musí proměnit v radost. A ta radost v pokoj. Pane, prosím, měj s náma strpení. Jsme jako děti, jsme jako malé děti. Někdy potřebujeme držet díl za ruku. Ty to všechno víš, Pane. Ale proč ti to slova říkám nahlas? Říkám to proto ve společenství, aby jsme si to všichni uvědomili, že tady není nikdo výš, nikdo nejsme nižší, nikdo nejsme vyšší, ale všichni si něčím procházíme a všichni tě potřebujeme tak stejně, Pane. Prosím tě, Pane Ježíši, o to, kvůli tvému svatému jménu, Pane, očisti náš od každé nepravosti, aby jsme před tebou mohli jednou stoupnout, Pane, jako osvědčení dělníci plný víry. Pokud si, Pane, procházíme něčím špatným a zužuje nás to, prosím, Pane, osvobod nás od toho skrze tvé slovo, nebo tvé slovo je pravda a ty říkáš, poznej pravdu a pravda tě vysvobodí, Pane. My ti za to děkujeme, Pane, a nech toto slovo, Pane, které jsi mi vložil do srdce, nech toto slovo slouží, Pane, k tomu, aby jsme se zase posunuli někam dál, aby jsme zase mohli někam růst a aby jsme zase byli o krok blíže k tobě, Pane. Já ti za to děkuji, Pane, a předávám ti má ústa plně pod tvoji kontrolu, aby si to vedl ty. Ne tak, jak chci já, ale tak, jak chceš ty, Pane. Chci to vždy rozpoznávat a to mluvím za celé společenství. Chceme vždy rozpoznávat, Pane, co je pro nás vůle tvá. Aby jsme nejenom chtěli, ale aby jsme to i činili, to, co je úctíhodné, slavné a věčné. Pane Ježíši Kriste, já ti, Pane, děkuji za tento čas a veď si to práv, Pane. Bo ty jsi náš vůdce, ty jsi náš král. Ve tvém všemohoucím jméně, ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen. Amen. Bratři, sestry, jak bylo řečeno, Pán mi dal slovo na téma strach. Jak víme,
Strach má mnoho podob. Dneska se třeba bojíme války, bojíme se nemocí, bojíme se o svoje děti, bojíme se o všechno možné. Toto téma mi Pán dal na srdce ještě předtím, než mé dceři se stala jedna věc. Moje dcera má pární blok a nedokáže jíst. Nedokáže přijímat potravu. Když má jídlo v pusi, ona začne mít stres, začne mít deprese. A moje chyba je, že tuto situaci jsem byl strašně moc tvrdý. Že jsem si neuvědomil, že jsou taky dítě, že taky potřebuje to dítě povzbudit a potřebuje vést a musím někdy ukázat tu trpělivost. Ale místo toho já jsem chtěl všechno hned. Já jsem chtěl, aby ona hned začala jíst, aby ona hned začala to a hned to. Dneska už trošičku, chvála Bohu, něco snědla, ale chce to trpělivost a hlavně trpělivost z naší strany. A prostě schyboval jsem v tom, že jsem se snažil jednat já. Snažil jsem se jednat já a vyšly z mých úst tak tvrdá, tak ošklivá slova, za který se stydím. Za který se stydím a nech mi to Pán odpustí a nech mi to hlavně odpustí moje dcera, když mi řekla, že mě odpouští. A tady je právě to. Člověk má strach z různých věcí. Vidíme, že jídlo je nám nejblíž a když člověk jí, cítí se nejbezpečněji. To je tak stejně teď, když jsme my tady ve společenství. Když my spolu jíme to Boží slovo, my se cítíme nejbezpečněji. My se nestrachujeme, že může teďka cokoliv spadnout, někdo za náma přijít, někdo nás zabít, nebo se nestrachujeme. My u toho jídla se cítíme bezpečně. To jídlo nás uklidňuje, to je Boží slovo, to je dokonalé jídlo. A takhle to dítě, které přijímá tu potravu z radostí, by mělo přijímat, to dítě má strach přijímat tu potravu. Nebo to má strach z toho, že se udusí. Že jí zaskočí, udusí se a zemře. Takový strach teďka v ní proudí. Ona tomu nerozumí, ona se tomu chce vzepřít, ale ona si musí uvědomit, na čem stojí, tak jako my všichni. My všichni někdy my chceme jíst Boží slovo, ale někdy máme strach to Boží slovo přijímat. Že si budeme myslet, že když to slovo budeme přijímat, to slovo nás zabije. A co to znamená pro nás? Snad nebudeme jíst v žádném případě. My musíme jíst, ale my si musíme uvědomit, co je náš pokrm. A takhle jsou různé druhy strachu. Teď jsme slyšeli, že dokonce i strach z jídla může být to, co je člověku nejpřirozenější, a to je jíst. Strach o budoucnost, strach z válek, strach z nemocí, strach ze zítřku a různé věci. Strach má mnoho podob, ale existuje druh strachu, který je dobrý. Jeden strach z těch 10, z těch milionů strachů je dobrý. A tomu se říká báze, neboli respekt, úcta. To je forma strachu. Ale je forma strachu, která nás ničí. Která z nás dělá otroky a drží nás někde, kde nemáme být. Tak jako to dítě, které nechce jíst. To dítě, když bude přijímat tu potravu, bude růst. A ten zvědcový, a nejest to, musí se. A tak je to někdy i s náma. Nepřijmej to, zemřeš. Nepřijmeš to, ty nikdy nebudeš jako Bůh, ty nikdy nebudeš svatý, ty nikdy nebudeš neobdržet věčný život. Podívej se na sebe, jak jsi odporný, podívej se na sebe, jak jsi lenivý, podívej se na sebe, jak jsi k ničemu. A to není pravda. Toto dělej Satana, kdy on se nás snaží držet zakličkovaný, on se nás snaží držet pod tou pokličkou, aby jsme nepřijímali a aby jsme nerostli. A někdy my sami nevíme, jak z toho jít ven. My se bojíme, a víte co? Pro člověka je to přirozený se bát. To je přirozený se bát od dětí. Jdeme přes silnic, chytneme za ruku a jdeme s dětma přes tu silnic. Pro nás je to někdy přirozený. Ale pokud je strach použít proti nám, aby jsme se někam posunuli, aby jsme se někam dostali, je třeba říct ne. Ve jménu Pána Ježíše Krista já tento strach nepřijímám, protože tento strach není z Boha. Z Boha Bůh nám dává pouze to, aby jsme ho uctívali, aby jsme k tomu měli respekt a báze. Strach v hebrejštině se řekne džirach. A proč to říkám? Proč neustále přicházím s tím, že se to, jak se to říká v hebrejštině a tak dále? Protože hebrejský, izraelský lid byl vyvolený národ.
a byli strašně krásný a strašně bohatý jazyk. Kdy každé slovo, každý smysl dával ještě větší smysl. Pán věděl dopředu vlastně o tom, že tento jazyk je strašně bohatý a strašně krásný. A tento jazyk už sám nám něco říká o Božím charakteru. A tak stejně slovo džirech, v hebrejštině, což znamená strach, znamená bát se, třást se, mít prostě strach. Ale druhý význam, záleží v jakém kontextu se to použije, znamená už uctívání. Mít posvátnou bázeň a posvátnou úctu. Vidíte? Strach je dobrý, respekt je dobrý, ale jestli je použitý proti nám, aby jsme se někam posunuli, aby jsme nerostli, aby jsme se neproměňovali na obraz Krista, můžeme spozorovat podle Božího slova, že tento strach je špatný. Strach, který máme mít, je takový, aby jsme nepřestali milovat Boha. Toho se máme bát. Ať naše srdce není nevěrné. Toho máme mít strach. Mojžíš, když předstupoval před faraona a snažil se vlastně faraona přesvědčit o tom, aby mu vydal jeho boží lid do ruk Mojžíše, aby Mojžíš vyvedl z Egypta. Co říkal Mojžíš? Ne, pane, co bych měl říct faraonovi? Proč posíláš mě? Vidíme, že on měl strach z člověka. On měl strach přestoupit před člověka, i když viděl samotného Boha. Vidíte, jsme lidi, všichni jsme lidi. I když spatříme Boží tvář, i když spatříme jeho slávu, když uvidíme tak jako Mojžíš, ten hořící keř, ten strach může přijít, ne že ne. Jsme lidi. Ale záleží, jak my se k tomu strachu postavíme. Jestli uvěříme, že to, co řekl Bůh, je neměnné, anebo jestli uvěříme naše mysli, která nás někdy svádí k tomu, že co bych mu nám měl říct, však je to faraon, však on má velkou armádu a jenom tady mám pár ovcí. Nemám nic. Co bych mohl říct faraonovi? Ale jestli si uvědomíme, že Bůh je všemohoucí, tak ten strach z nás odpadne a ten strach, ta úzkost, to třesení se promění k úctu. To se promění k úctu k Pánu, k bázni, k respektu. A tento strach je proměný respektu a tento respekt v nás vzbuzuje milost. Proč? Protože se pokoříme před Boha. A když se pokoříme před Boha, Bůh nám dává to, co potřebujeme. To je věčný život. V Kristu Pánu Ježíši. Kristův charakter, Kristova mysl, která nás proměňuje na jeho obraz. To byl jeden strachu, strach z lidí. Strach před někoho předstoupit. Strach z autority. Strach z mocnosti. Další strach je strach z budoucnosti. Kdy sám Jozue, když přicházel s Božím lidem a měli vyvést do zaslíbené země, měli tam výst a měli vést přes území různých nepřátel. A on měl strach. On se bál. On předstupoval před Pána a říká, Pane, jak máme jít? Že tam jsou samý obří. On když tam přišel a podíval se do té země a vrátil se, jak on se cítil jak mravenec oproti ním. On se cítil úplně malinkatý oproti těm lidem. Tento problém, který tam byl, se zdál být větší, než to, čemu věřili. Jak je to možné? Když takový velký boží služebník Jozue, který byl obdržený, který byl požehnaný Boží mocí, takový člověk dostal strach. A co se stalo? Jozue přestal mít strach z budoucnosti. On měl strach z toho, že to, kam ho vede Bůh, a on viděl tu čáru, kam ho vede do té země, která je plná obrů a plná všeho možného, a měl z toho strach. On měl obavy. Jak je všechny zvládnou zabít? Jak je všechny zvládnou zničit? Ale Jozue plně uvěřil Božímu zaslíbení, plně uvěřil Bohu a ty lidi přes ten Jordán ho nepřevedl. Ho nepřevedl do Božího zaslíbení. A v tu chvíli, když ho nepřevedl do toho zaslíbení, on si uvědomil,
že tento strach, který on měl, byl použit proti němu. Satan přijde a on nebude dělat Satan něco, co je úplně odlišné. Satan přijde a ukazuje 101. 101. On se snaží úplně napodobit Boha. Že tato bázeň, kterou jsme měli být před Bohem, on přichází a proměňuje ji na strach. Aby jsme měli strach z Boha, strach ze Satana, strach ze všeho. Aby jsme byli uzavření, aby jsme nikam nerostli. A on, když si toto uvědomil, ten Jozue, on byl naplněný, jeho srdce bylo naplněné radostí. Nebo on byl přesvědčený o tom, co mu Bůh říká, až si tím vším prošel. On už byl v té zaslíbené zemi a on tak myslí, se podíval zpátky a říká, chvála tobě, Pane, ty jsi nelhal. Ty, co si mi, Pane, řekni o mé budoucnosti, o budoucnosti celého Izraele, to tak také bylo. Další strach, který ho člověka zkužuje, je strach z bolesti. To je strach třeba pláců, někdo má strach z operace, někdo má strach z utrpení, z bolesti, ale z jaké bolesti? Nejčastější bolest, když my lidi přijímáme Krista, je bolest ze závislosti. Jo? Třeba někdo chlastal, třeba někdo kouřil, třeba někdo měl nějaký gambling, jo? Někdo hazardní a tak dále. A třeba ten abstrakt, jo? Vedeme to těch cigár, to je taky nejšířenější, ale nechci, aby to znělo, že to je jenom o cigaretách, samozřejmě, že ne. Ale to je takový něco, s čím se můžeme každý stotožnit, co si každý můžeme jako představit, protože každý z nás kouří nebo kouří. A tento abstrakt nás bolí. Když my nekouříme, nás to bolí, to tělo to bolí. A my z toho máme strach, protože nechceme dělat něco, co nás bolí. Ale my jsme tak ovlivněni něčím, co nás tak zkužuje, že my si říkáme, že to potřebujeme. Proč? Protože nás to drží někde, aby jsme se neposunuli zase dál. A to je ten strach. Ale my víme, že když jsme to překonali, ten počáteční abstrakt, když my překonáme, my víme, že nás to posune někam dál. Vidíte? A v tom strachu se naplňuje jak strach z budoucnosti, protože nevěříme, spíš nedostatečně máme strach z toho, co bude. A potom mají zároveň strach z bolesti. Stačí se tomu vzepřít. A tento strach z bolesti může být i strach z utrpení. To může být strach z mučení. To může být strach z člověka, že nás někdo zbije. To může být psychické problémy a cokoliv jiného. Různé strachy. A tady tomu strachu, z té bolesti, bych přečetl rád z Boží milosti jeden biblický příběh, který je strašně povzbudivý a věřím tomu, že nás někam posune. Tento příběh je z knihy Daniel a je to o Šadrachovi, Mešáchovi a Šadrach, Mešách a Abednego. Budu číst celou 3. kapitolu, aby to nevycházelo nějak z kontextu, ale budu to číst celé. Od začátku 3. kapitoly, takže to je Daniel 3. Král Nabukadnezar nechal vyrobit zlatou sochu. Byla 60 loktů vysoká a 60 loktů široká. Nechal ji postavit na plání Dura v provincii Babylonu. Potom dal shromáždit satrapy, hejtmany, místodržící, radní, pokladníky, soudce, hodnostáře a všechny úředníky v provincii, aby se dostavili k zasvěcení té sochy, kterou styčil král Nabukadnezar. Satrapové, hejtmani, místodržící, radní, pokladníci, soudci, hodnostáři a všichni úředníci v provincii se tedy shromáždili k zasvěcení té sochy, kterou styčil král Nabukadnezar. Když stanuli před sochou, kterou Nabukadnezar vstyčil, zvolal hlasatel mocným hlasem. Lidé všech národů a jazyků, přikazuje se vám toto. Jakmile uslyšíte roh, píšťalu, citeru, harfu, cymbál, buben a všechnu tu hudbu, padněte a klanějte se té zlaté soše, kterou vstyčil král Nabukadnezar. Kdokoliv by nepadl a neklaněl se, bude ihned hozen do rozpálené ohnivé pece. Jakmile tedy všichni ty lidé
všech národů a jazyků uslyšeli roh, píšťalu, citeru, harfu, cymbal a všechnu tu hudbu, padali a klanili se té zlaté soše, kterou vztyčil král Nabukadnezar. Tehdy ale přišli jistí mágové s obviněním proti Židům. Ať žiješ králi na věky, pozdravili krále Nabukadnezara. Sám si výsosti ráčil vydat nařízení, že každý, kdo uslyší roh, píšťalu, citeru, harfu, cymbal, buben a všechnu tu hudbu, musí padnout a klanět se té zlaté soše. Dokoliv by nepadl a neklanil se, bude hozen do rozpálené ohnivé pece. Jsou tu ale jistí Židé, který si ráčil pověřit správou provincie Babylon, Šadrach, Mešach a Abednego. A tito muži si z tebe králi nic nedělají. Tvé bohy nectí a zlaté soše, kterou si vztyčil, se neklanějí. Nabukadnezar soutil hněvem. Poručil, ať mu Šadracha, Mešacha a Abednega přivedou. A když ti muže ke králi přivedli, Nabukadnezar jim řekl: je to pravda, Šadrachu, Mešachu a Abednego, že nectíte mé bohy a neklaníte se zlaté soše, kterou jsem vztyčil? Jste teď připraveni, jakmile uslyšíte roh, píšťalu, citeru, harfu, cymbal, buben a všechnu tu hudbu padnout a klanět se té soše, kterou jsem vyrobil? Jestli se nepokloníte, budete ihned hození do rozpálené ohnivé pece. A který Bůh by vás mohl zachránit z mé moci? Na to ti Nabukadnezar nepotřebujeme sami odpovídat. Řekli králi Šadrach, Mešach a Abednego: jestli nás Bůh, kterého ctíme, bude chtít zachrání nás z rozpálené ohnivé pece i ze tvé moci, králi. A i kdyby ne, vezmi na vědomí, králi, že tvé bohy ctít nebudeme. A zlaté soše, kterou si vztyčil, se nepokloníme. Nabukadnezar se na Šadracha, Mešacha a Abednega rozzuřil, tváří s přivenou stekem ihned poručil rozpálit tu pec 7krát více, než se rozpalovala obvykle. A největším silákům ze svého vojska přikázal, ať Šadracha, Mešacha a Abednega svážou a hodí je do rozpálené ohnivé pece. A tak ty muže svázali, jak byli v pláštích, kalhotách i čepicích, a hodili je do rozpálené ohnivé pece. Protože byl králův rozkaz tak přísný, rozpálili pec tak silně, že ty muže, kteří do ní Šadracha, Mešacha a Abednega házeli, se šehnul plamen. Tito tři muži, Šadrach, Mešach a Abednego, pak dopadli svázaní doprostřed rozpálené ohnivé pece. Náhle se král Nabukadnezar zděsil. Vstal a ohromen se ptal svých rádců: co pak jsme nehodili do plamenu 3 svázané muže? Jistě výsosti odpověděli: jenže já vidím 4 muže. On na to: a rozvázané. Procházejí se v plamenech, vůbec nic jim není a ten 4. vypadá jako Boží syn. Jenže já vidím 4, řekl král. Nabukadnezar přistoupil k otvoru rozpálené ohnivé pece a zvolal: Šadrachu, Mešachu, Abednego, služebníci nejvyššího Boha, pojďte ven. A tak Šadrach, Mešach a Abednego vyšli z ohně ven. Satrapové, hejtmani, místodržící i královský rádcové se shromaždili, aby viděli ti muže, kterým oheň vůbec neublížil. Ani vlasy na hlavě neměli ožehlé, ani na pláštích nebylo nic znát a nebyl ani cítit ohněm. Nabukadnezar tehdy prohlásil: požehnán buď Bůh Šadrachu, Mešachu a Abednegu, jenž poslal svého posla, aby zachránil své služebníky, kteří se na něj spolehli. Zepřeli se dokonce i královskému rozkazu a raději by položili život, než aby sloužili a klaněli se jinému bohu, než jejich Bůh. Proto nařizují lidem všech národů a jazyků: kdokoliv by se rouhal Bohu Šadrachovu, Mešachovu a Abednegovu, bude rozštvrcen a jeho dům obrácen smetiště. Žádný jiný Bůh přece nedokáže zachránit jako tento. Bratři, sestry, vidíme, že tam byla velká, tam byl velký rozsudek na tu Biblii. Když to představíme, ta pec
kovová ohnivá pec rozpálená, strašný teplo. 7x víc. A ještě 7x víc musela být rozpálená, kvůli tomu, že král na ní byl nahněvaný. Teďka si řekněte, oni od ní byli takový kus, jak jsou tady ty dveře, takový kus od ní byli a takový teplo, že ten, kdo se přiblížil, on byl zežerlej, na něm byli spalený hadry, on byl celý popálený. Tak zářila, takový teplo šlo z té pece, tak tekla. Teďka si řekněte, že oni je tam hodili. Oni už tam byli. Tak oni je tam hodili. Šadracha, Mešach a Abednego, oni to nechápali. Oni nevěděli, co se děje, protože oni neslyšeli křik, au, pomoc, nic. A nic neslyšeli a král sám to viděl. On vstal, tam byl takový okýnko do té pece a on se zeptal, což pak jsme tam nehodili 3, a kolik jste jich tam hodili? Já vidím 4, jak je to možný? Protože Bůh je vždycky s něma. Co říká Bůh? Tam, kde jsou 2 nebo 3 méně, amen. Amen. My vidíme, že Bůh svoje slovo drží. Že Bůh je neměnný. A to Bůh dneska říká nám všem. Máme-li strach o svoje tělo, máme-li strach o svoji budoucnost, no máme-li strach z člověka, nebojte se, říká Bůh. Budete-li má vůle, budete žít nadále na tomto světě. Ale jestli to má vůle nebude, abyste žili na tomto světě, a i když jste nepřijali, má vůle je, abyste měli věčný život. Takže nestrachujte se o tento život. Pán Ježíš Kristus říká, tělo nic neosoží. Tělo nic neosoží, duch oživuje. A jestliže jsme živí v Duchu Svatém, jestliže jsme živí v Kristu, proč bychom měli mít strach o to, co dělalo lidi s tímto tělem? Ano, jsme lidi, je to přirozené mít strach, je to přirozený bát se, ale věřme tomu, co řekl Pán Ježíš Kristus, věřme tomu a těm, kteří už došli k těm zaslíbením, jako byl Mojžíš, Eliáš a tak dále. Učedníci je viděli nahoře proměnění. Oni viděli, že oni došli už toho zaslíbení, že Bůh jim to, co slíbil, že Bůh není lhář. Proto, bratři, sestry, nemějme strach. Strach je to, co nás užuje. Strach je to, co nás drží dál od Boha, to, co nás drží dál od zaslíbení. Vím, jsme lidi. Strach přijde, já taky procházím strachem, každý z nás prochází strachem. Ale v tom strachu my si musíme uvědomit, koho jsme přijali a čemu věříme. Jestli budeme mít pochybnosti, strach bude růst. Můžeme to tak vidět u těch dětí, jako třeba u mé dcery, která má strach přijímat potravu, že se udusí. Jestli tento strach přijmeme i my, že když budeme jíst Boží slovo, udusíme se, je to lež. Co říká Pán Ježíš Kristus? Už nebudete žít šlepem, ale každým slovem, který vychází z Božích úst, tím budeme živí. Ne mrtví, ale živí. Proto se vzepřeme, dnes je ten čas. A jestli dnes uslyšíme toto slovo, vzepří se ďáblu, přiblíž se Bohu a uteče od tebe. Dnes je ten den. Dnes je ten den. Dnes je ten den odsouzení toho hříchu. Ať si procházíme čímkoliv. Odsuďme v sobě toho zlého. Nebo jemu patří plameny, jemu patří ohnivé jezero. Schopme se a kráčejme jednomyslně ke Kristu. Dále. Tento strach ze smrti můžeme vidět v biblickém příběhu, kdy se píše v Janovom evangeliu ve 20. kapitole 1 až 18. Po ukřižování Pana Ježíše Krista učedníci 3 dny nevěděli, na čem jsou. Oni si nebyli jistí. Buď čekat někde u někoho doma. A já jsem si to představoval tak, že každý všichni sedí, ťukajou se, hrajou si s rukama. Nikdo nevěděl, co má dělat. Kristus byl ukřižovaný a co teď? Ještě nestal z mrtvých, oni to ještě nepoznali. Oni ještě nebyli otevřený písma. Oni říkali, co teď? Co budeme dělat? Náš Mesiáš byl zabít na kříži, byl ukřižovaný. Co teď? Teďka oni tam sedí a víte, co je největší? A ne, myslíš tak, víte, co je nejvíc krásné na tom? Někdy si chlap říká, já mám největší odvahu, já mám největší sílu. A víte, kdo jsem schopil?
Kdo se posunul dál? Marie z Magdaly, žena. Ty, který my jako chlapi podceňujeme, ale ženy někdy nepotřebují vynášet 1000 slov. Oni prostě jdou a učiní. A to je to krásné. Co bychom si my někdy jako chlapi mohli z toho vzít příklad. A někdy i my tak začít jednat. Ta Marie šla k tomu hrobu, ona se neptala, ona viděla, že Židy se strachujou. Oni říkali, tak a teď nás i Židi, i nás zabijou. Že oni teď budou i po nás. Petr říkal, jo, já vím. Že já jsem mluvil to křižování, jak jsem Pana 3krát zranil. Už tam mě poznali podle přízvuku. Jo, to vám říkal, to písmu není. Ale ta situace tak mohla vypadat. Už mě poznali podle přízvuku, že nás najdou, jo, nás najdou. Co teď? Co budeme dělat? Kupte někdo nějaké lístky, odjedeme pryč vlakem. Odjedeme pryč. Odjedeme pryč, tam peníze dohromady. Odjedeme pryč vlakem. Ujedeme tomu. Ale ta žena, ona se schopila a šla k tomu hrobu. A ona tam viděla prázdný hrob. A ona šla i přes ten strach. Ona se tam objevila a šla to zvěstovat svým bratrům. Co viděla? Prázdný hrob a viděla anděla, který jí zvěstoval, že tam není. Že Kristus, kterého hledáš, proč hledáš mrtvého? Proč hledáš živého mezi mrtvými? A to co dá? Ona se ještě zahradník a tam byl samotný skřížený Pán. A co jí říká? Nedotýkej se mě, ještě se nevystoupil k otci. Ona byla ohromena. Toho, že Pán Ježíš Kristus dosáhl toho, co on říkal. Že to nebyly prázdné slova, ale že to byla opravdu pravda. Ona z radostí, jak překonala ten strach, šla zvěstovat bratrům, že Kristus je živý. A co vidíme? Já to vnímám tak, že oni se mohli nadále strachovat, že jim nemuseli věřit. Možná si mysleli, že mají halucinace, protože sami se museli přesvědčit o tom, jestli to je pravda. Ale my vidíme, že i tento strach se promění v radost, když se potkáme tváří v tvář s tím vzkříšeným. Když se s tím potkáme v tváří v tvář, ten strach, který jsme měli, my už na něho nespomeneme. Proměňuje se to v radost. A ta radost se proměňuje v pokoj. Pokoj přesahující veškeré chápání, které střeží naši mysl. My nepotřebujeme už si neustále říkat, bratře, Kristus je živý. I když my to víme, my se máme tím povzbuzovat, ale ne dokazovat, že o tom přesvědčení už musíme být všichni, že Kristus je živý. To je to, bratři. Uvědomujeme si, že Kristus je živý. Strach mít nemusíme. Když strach přijde, jsme lidi. Strach přijde. A bude přicházet. Ne, že ne. Bude přicházet. Ale nechme ten strach proměnit na radost. Nechte ten strach proměnit na radost a pokoj bude střežit vaši mysl. A máme zabavit malýho, víš? Tam jdou? Do hotelu zabavit malýho mama. Aha. Chvála Pánu. Vidíme, že ten strach ze smrti, strach z toho, co potká každého z nás, bude mít Pánova vůle jinak. Strach ze smrti. To, co je ta nejzákladnější otázka pro nás. Co je po smrti? My víme, že po smrti každý, kdo věří v Krista, je věčný život. Boží přítomností. To je pro nás to zaslíbení. Každý, kdo ho přijal, má věčný život. Co říká Pán Ježíš Kristus? I kdybyste zemřeli, tak budete žít. Dále potom říká, tělo nic neodsouží. V tomto těle byl hřích a tělo je kvůli hříchu odsouzeno. Nemějme strach. Tělo je odsouzeno, tělo musí zemřít, ale duše je živá. Kvůli Boží spravedlnosti duše je živá. Nech ten strach, jakýkoliv strach, ať se promění na radost. Buďme stateční, buďme silní.
Nenechme se otročit strachem. Strach má hodně forem. Strach o peníze, o finance, o tady ty věci. Nebo třeba někdo pracuje na černo a teďka bude mít strach. A když začnu pracovat normálně legálně, já už nebudu mít nic. Ale Bůh říká, ty teď nemáš nic. Proč? Protože Pane Ježíš Kristus říká, kdo by kvůli mě položil svůj život, ten ho najde. Ale jestliže nechceš položit tento život, ve kterým je nespravedlnost tohoto světa, a jestli to nechceš položit kvůli mému jménu, nejsi mě hoden. Nejsi mě hoden. Toto když slyšeli učedníci a lidé, jak říká samotný Pane Ježíš Kristus, oni mu řekli, tyto slova jsou tak tvrdá, kdo to může poslouchat, kdo to může snést. Že v srdci měli hodně nepravosti, bratři, sestry. V srdci měli ty lidi hodně nepravosti. Proto se schopme se, postavme se ďáblu a zanechme těch věcí, které nás užovaly. Které nás užovaly a nemají moc nás někam posunout. Vidíte? Tak jako třeba ta práce na černo. My se to bojíme sníst, moc myslíme, že se udusíme. Vidíš to práva, vidíte to, bratři, sestry? Situace, kterou má moje dcera, ukazuje stav církve, stav Božího domu. Že oni mají strach jíst ten pokrm, nebo si myslel, že ten pokrm je odsoudělně zapíjen, ale ten pokrm jim může dát vzrůst. A to je ten strach, že nedostatečně věří ve svoji budoucnost. A co říká Bůh? Věřte té budoucnosti, nebo já už tam jsem. Já jsem včera, dnes i na věky. Já jsem nade vším. Já už tam jsem, věřte mi. Já už tam jsem. A to je právě ono. Boží církev má strach přijímat ten pokrm. Což znamená, chala, sestro, nejest to. Neber na ty peníze na černo, neber na ty peníze, tyto špinavý peníze. Proč mi to řekne? Proč? Neboť se to podmanuje tomuto světu. Je to špinavý, je to nečistý. A když nesníš tu Boží pravdu, neporosteš. Vidíte, to je právě ono. Jestliže to sníme, jestliže se nebudeme brát sníst tento pokrm, posune nás to dál. Protože my už nebudeme mít strach z toho, co bude zítra. Protože Bůh říká, svěř všechno mě do mých ruch a já se postarám. Na závěr bych tomu chtěl říct, možná to slovo nebylo dlouhé, ale víte, co ono ani nemělo být dlouhé. Někdy příliš slov není třeba. Tady jde o ten smysl, to, co nám to poselství se chce říct. A z tohoto poselství vyplývá takový bratři, sestry, děti všichni. Vyučujme toto naše děti, vyučujme toto sami sebe. Nemějme strach z lidí. Bůh je větší. Nemějme strach z budoucnosti. Bůh tam už je. Nemějme strach z bolestí. Bůh dává sílu obstát. Nemějme strach ze smrti, neboť Kristus zvítězil a otevřel nám cestu k životu věčnému. Amen. Chvála tebe, Pane. Amen. Chvála Bohu za to slovo a i tohle slovo v našich srdcích. A to slovo v našich srdcích, až tak pořád nevidíme, a to slovo tam bude. A to slovo bude to, aby nešlo vedu. Chci říct, to vás pozbudí všichni. Největší strach a největší báze, kterou máme mít, to je Boha. Aby jsme dělali to, co se jim musí. A to je to, aby jsme uvěřili z celého svého srdce, celé své duši, z celého svého já. Jsme ho přijali do svého života. Bylo nám řečeno, že jsme nový stvoření. Boží slovo říká, že jsme léto staré pominulo, léto nové. Žijme to. Věříte, že jste nový stvoření? Buďme to nový stvoření. Zanechme to svoje staré já. To moje staré já, které bylo pyšný, plného ega a plného všeho. Zanechme to tak. Ale vezmeme to Ducha Svatého, který nechme přebývat Ducha Svatého v nás, aby nás obnovoval. Třeba my nevíme, jak máme jednat, ale slovo Boží nás to učí. Modleme se, pokorme se každý den před Pánem. A Bůh nám to dá. Když
A to znamená třeba vztah mezi ženou a mužem. Prosit Boha, aby to vedl. Aby nás učil, jak se máme chovat. Třeba partner, modli se za svého partnera. Když to nejde, když třeba nevěříme, třeba, že on bude změněný. Ale Bůh říká, že když tomu budeš věřit, a když tomu budeš věřit srdcem, tak Bůh to udělá. Co je u lidí nemožné, úplně všechno možné. To je to samé jak práce, manželství, rodina, taky. Když se modlí za rodinu, věř tomu. Pros za ně. Prosme za ně modlitba, za své rodiny. Vlastně přátelé, na přátelé, modlíme se za ně. A pak začneme vidět skrze naši víru Pána. Protože Pán říká, že si nemůžeme zalíbit Bohu, dokud nevěříme. Takže my musíme věřit. Plně. A jak řekl ten bratr, ten strach, přesně tak. Protože on říká, když řeknete té hoře, přesun se do moře, tak ta hora se přesune. A ta hora představuje hřích, nebo problém, nebo strach. Jo? Ta hora představuje ten strach. A když vy řeknete tomu strachu, odejdi, můj Bůh mi neslibuje něco jiného, tak ta hora musí odejít. Ten problém musí odejít, ten hřích musí odejít. Protože tím pádem vy jste se stoupli, tam kde je Bůh. A Pán říká, ten, kdo je s vámi, jsou s vámi, je proti mě. Nikdo. Takže chtěl jsem vás to pozbudit. To je tak všechno, aby mu věřili plně. Protože on říká, že nikdo vás nevěří bez milky. Nikdo nemá to věřit. My budeme věřit plně. Ukážeme Krista v našich rodinách, naše manželství, našich dětem, našim bratrům, sestrám, jak v Kristu, jak v Kristu, všem. Ukážeme to světlo. Pán říká, vy jste světlo tohoto světa. Vy jste solí tohoto světa. Ukážeme, že jste nový stvoření. Začneme žít. Žijte, milujte. To je to, co jste byli, které nám bylo. A to jenom stačí se pokořovat každý den před Kristem. Říct ráno, když vstáváme, říct, Páne, jsem tady. Klekám před tebou, své srdce dávám, pokořuji své srdce, to svou mysl, to svou duši. Pane, nebudu já, ale ty mě buduj. Ne moje starý já, ale ty mě buduj, Pane. To je všechno. Amen. Ale Pánu, krásné slovo, jak jsem říkal na začátku, že věřím, že Pán se dneska oslavil, že to bude silné. Ale Pán stalo se, Pán slyší. A chtěl bych se jenom pomodlit, než nám přijde Pánu. Tak vás se přímo jmenuje na dnešní téma Nadara, neboj se. Já bych se chtěl pomodlit. Drahocenný Otče nebeský Bože, ve jménu Pána Ježíše Krista. Pane Ježíši Kriste, přichází těchto svatých, víš, to nejsem hodný, Pane. A teď chci především poděkovat za toto krásné, silné slovo, Pane. A že slyšíš naše modlitby, Pane, že o čem žádám, Pane, ty jsi dal, jsi dobrý, dokonalý, chválím tě, Otče. Prosím tě, Pane Ježíši Kriste, za manželství, jestli jsou tady manželství a někdo si čím prochází, Pane. Ty jsou si odsizení, že tam, Pane, už není láska, nebo či tam nějaký problém, starost nebo nechuť, Pane. Já věřím jedné věci, Pane. Vy si mě jakožto hříšníka rozbitého z podsvětí, z temnoty, Pane, vyvedl, úplně rozbitého od hlavy a špatě, si mě opravil od hlavy a špatě, tak o to víc věřím, Pane, že ty dokážeš, Pane, že máš moc, nebo tvoje vláda je moc jako opravit manželství a manželé, aby se začali znovu milovat, ale ne tou lidskou láskou, ale tou Kristovou láskou. Proto ti každé manželství, kdo tady je, Pane, kdo uslyší toto video, Pane, odezávám Bože očovní svatý rukou, prosím, napraví srdce a zbudí tu lásku, Pane. Když tam, Pane, Satan dal, Pane, nenávist a pochybnosti a odcízení, změň to, Pane, na lásku k sobě, Pane, aby se milovali a milovali tebe. Aby ti dva byli jedno tělo a společně chválili tebe, Bože, nebo ty jsi to. Já věřím, že jsi to učinil a především ti děkuju a velebím tě. Otče Bože, ve jménu Pána Ježíše Krista, buď ti chvála, sláva na ti věku. Odezdám to ty svatý rukou. Amen. Amen. Bratři, sestry, chvála Nadara, přijmula jak tento téma. Neboj se. Když já jsem s tebou, neboj se červičku Jakobu, neboj se. Nezajdeš. Chvála Bohu. Ty jsi náš červíček. Chvála Bohu. Ten nejmenší, budu za to nejradši.
Nádherné. Ježíš,
ukážeš jedno nebo... Já potom něco chci říct, víš ještě. Tak pojď. Dobře. Tak nebo dospívej tam. Jo, ok. Ani stoupni, ani stoupni. Toto chválu bych chtěl teda jenom podívat až dlouho. Ježíš, Padre que era tu quererla, que tu salvarode, tu salone lo mai varone. Dai su che pacire asfa, tua mendiga me vive, me pare che era tu che tu alegria dela, deixa de viver, para que era tu que, oi Jesus Cristo. Pane Ježíši Kriste, my ti děkujeme za tvé dílo na kříži, za tvojí krev a za tvůj kříž. Děkujem ti, že jsi se za nás obětoval. Naše provinění si sňal a přibílí tě na Golgotě na kříži. A poté, než se stál, si přišel a víc se boží pravici. Za věčný život, Pane, Ježíši Kriste, Pane.
Pane,